si nerozumím. Bez blinkru, bez ničeho. Ale já jsem neměl dech, protože to zpívám sám, takže jsem to první jako vynechal, to je složitý rébus, co? A bylo jich vlastně nakonec těch 12, takže výborně vyhráváte. Společenská hra, no, tady děkuju, já jsem přiznal, že jsem to musel první skrotu přepočítávat, protože mi ty slova nesedí. Na prstech obou rukou. Je to v pořádku, hlavně nám vydržte, nezavěšujte, naslyšenou. Díky, naslyšenou. Naslyšenou. Zlatá česká klasika. Písnička z Impulzovy skrabičky. Rádio Impuls. Blbečku! Všechno dobře dopadlo a zůstala jen ty vole. Někde tam je a proto jsme... Klbečku jeden. Sotva lezeš. Přechod máš kousek. Když do té mocnice mohli taky... Myslím, že ještě... Turn. There's a rhyme and reason to the wild outdoors.
Toč nebo narazíš do toho brubníku. No, ty jo, to bylo těsně. No, odbočovat nebudem, tak já jedu.